Hezký den, vážení přátelé. Kladli jste si někdy otázku, zda má vaše tělo nějakou samolečící schopnost? Pokud ano, pak vás bude zajímat nový článek, který jsme na web www.životbezhranic.cz uveřejnili. Článek nese název Schopnost vašeho těla léčit se, neboli samoléčba, který sestavila Radka Pastyříková, která o samoléčbě říká: je to v nás, je to naše přirozenost a naše nejdůležitější schopnost, schopnost uzdravit sama sebe. Když tuto schopnost máme, jen si ji musíme uvědomit a probudit ji. Ale jak? Na to dostanete odpověď, kliknete-li níže pod video, kde najdete link na celý článek a budete si jej moci přečíst. Na nic tedy nečekejte, uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.